dobré ráno, tak právě jsme vyjeli do města Exmouth, což je na úplném severu tady západního pobřeží Austrálie. A tam v Exmouth je hned u pobřeží takový velký korálový útes, který se jmenuje Ningaloo. A tam se dá dokonce šnorchlovat, potápět a tak, tak uvidíme, jestli se tam třeba i zašnorchlujeme. No a za nějakou dobu tedy v Exmouth budeme a uvidíme, co tam objevíme. Ostrov, kde se nachází malé městečko Exmouth, a my jsme se teď vydali tady do úplných pustin do národního parku Cape Range, a tady se nachází takový docela velký kaňon, a my jsme tady teď aktuálně v úplné pustině, tady není, fouká tady strašný vítr a my tady ještě jdeme objevit nějaké úplně zapadlé cestičky. Uvidíme, co vše tady najdeme. No, myslím, že tento vítr je opravdu slušný a já se s vámi zatím loučím. Doufám, že jste mě slyšeli aspoň kousek. A my pokračujeme dále. Právě jsme vyrazili k takové speciální zátoce, která se jmenuje Tyrkisová zátoka. A tam by mělo být takové speciální místo, kde se dá hned od pobřeží doplavat k tomuto útesu, který se táhne po tomto celém australském pobřeží více jak 250 km. Uvidíme, jestli tam nějaký tento útes najdeme, snad k této zátoce úspěšně dojedeme a za nějakých 17 km by se tam měly být, takže až dorazíme, tak se ozvu. Se nacházíme na divokém opuštěném pobřeží, kde jsme právě došnorchlovali u neuvěřitelného korálového útesu. Vůbec nikdo tady není. A
moři jsem viděl opravdu teda neuvěřitelné věci, jako želvy, neuvěřitelně zbarvené ryby a tak dále. A mimochodem cesta sem nebyla vůbec jednoduchá. A teď jako nejhorší na tom je, že to všechno bude muset jet ještě zpátky. Tak snad se nám to povede. Už pomalu zapadá i slunce, tak natočíme nějaký ten západ slunce. A aby jsme ještě stihli nějak včas dorazit do našeho ubytování, tak už pomalu odsud vyrážíme a uvidíme se později. Tak právě jsme na úplném dně tady místního kaňonu v parku Cape Range. Dostali jsme se sem po 12-kilometrové jízdě, tady po takové terénní cestě, také úplně na dně tohoto kaňonu. Je tady velice pěkné, protože aktuálně už tak se chýlí k západu slunce a tím pádem tady jsou tak neuvěřitelně osvětlené ty skalní stěny toho kaňonu. Tak tady jdeme to trochu projít. Zkusíme něco nafotit a natočit. No a poté se vydáme na nějakou zase pláž pěknou opuštěnou a tam zkusíme opět zachytit západ slunce. Takže my teď jdeme objevit tady trochu kaňon a poté vyrazíme na